nakonec máte dva body a moc nechtěli udělat. Samozřejmě každý bod se počítá. Jo, říkali jsme si to, když to bylo 1-1, takže že hlavně nesmí dostat gól a nesmí ten zápas prohrát. Důležité je získat nějaký body a když tak vyhrát v prodloužení, no, ale škoda, že jsme zase, když jsme dali na 2-1, takže jsme to neudrželi, tam byly 4 minuty do konce a mohli jsme to v klidu udržet a mohli jsme mít místo 2-3.